Umíte si poradit s výběrem oken? Vybíráte okna pouze podle vzhledu a ceny? To je málo. Vždy jde o dlouhodobou investici, která zhodnotí nemovitost, o investici, která díky promyšlené volbě přinese nemalé zisky. Myslím tím snížení nákladu na vytápění, zvýšenou bezpečnost. Je tedy dobré věnovat se i technickým parametrům oken, použitému zasklení, osazení a montáži oken. Říká se, že okno je tak dobré, jak dobrá je jeho montáž. Investoři musí mít jistotu, že okno je správně zapraveno. Pro osazení oken platí normy, technická doporučení, která je nutné respektovat. Kontrolou osazení oken pak může být pro investora diagnostika netěsnosti Blavodor testem. Investoři rodinných domů, vilek, inklinují k dřevohliníkovým oknům, avšak do koupelen a technických místností si vyberou plasthliníková okna, vhodná pro tyto prostory. Okna jsou vždy zvenku opláštěna stejným hliníkovým profilem, jen uvnitř je okno materiálově takzvaně šité na míru místnosti. Výběr oken probíhá většinou po dobu několika měsíců. Investoři vybírají, srovnávají, rozhodují se. Vlastní výroba a montáž oken je za několik týdnů realizována. Tím to nekončí. Pro životnost oken je důležitý pravidelný a kvalitní servis. Pro zkrácení doby rozhodování investora je ideální navštívit stavební veletrh Forar, kde vystavují mnozí výrobci oken. Investor tak v jednom dni získá představu o tom, co se nabízí na trhu, navnímá, u koho by rád okna objednal, získá kontakty na odborníky a cenné informace. Přijďte si to ověřit na veletrh Forar.